daleko vždycky na výletníka. Jedeme na výlet. Tady sice všude lidi, ale to v píči budu mluvit. Hele, já teďko hodně sleduju Kociana, že jo, protože jiné, jakoby, bylo by se říct, je na hodně rozhovorech a tak. Ale naprosto cením tu ten jeho real přístup, který máme oba podobný. A vlastně mě to motivuje do toho, abych furt šel do toho stejně naplno, kámo. Abych prostě neříkal sračky, víš co, marketingový zbytečně, abych prostě byl sám sebou, kámo. A to, no, tak, vole. A ještě jsem chtěl něco říct. Prostě bejt real je vzácný, bracho. A vole, jo, že sice normální společnost to jakoby nechápe, víš co, protože to, co si zažiješ na drogách, bracho, to nemůžeš zažít, jako to nemůže zažít normální smrtelník, kámo, jako to jsou věci, které to jsou masakry, víš co. Takže jakoby je to hard, víš co, některý tě mají za fetě jako za čuráka, víš co, ale prostě bejt real je vzácný, bracho. Byl teďko na holečka, ne? Aček, jakoby zaklepal jsem si, což je takový cheating trochu, co se týče uhlečka v čekárně, protože tam každý pacient si hezky musí vyčkat vždycky 3 hodiny, než dostane věc. A já jsem si řekl, zaklepal jsem tentokrát, řekl jsem si, že ty vole, tak chci jenom reset, tak by mi ho mohl jakoby hodit, víš co. No a teď po 2 hodinách já musím dostat takovouhle dárkovou taštičku od nich, nevím, vole, víš co, prostě neměl to asi do čeho dát a dali mi ribotrely navíc úplně, jako víš co, a hodně hromadu pregobalinu a to, mám přijít na svoje narozeniny, takže na svoje narozeniny budu čekat uhlečka, ale super, kámo. Mám ribotrely, jdu se úplně přežrat všeho, kámo, všeho. Sypal jsem do sebe hned 10 mg najednou a 1450 pregobalinu. Takže budu dobrý jak zmrt za chvíle. Ty ribotrely naždí hned, protože je rozkousávám. A pak se mi sliznice prostě to střebává, víš jak. No, pod jazykem si to protřu a tak. Takže jsem hned dobrý, ale ty pregobalony si budu se počkat tak hoďku, půl hoďky. A teď si jdu pro pivko, kámo, jsem šťastný úplně. Úplně happy. Úplně happy feet, bracho. Vidíme, co bude ještě dneska za storyčka, no. To bude hodně rozjetý, kámo, tomu věř. Tomu věř. Never send a threat on the internet just to prove a point that this and don't get into that. We leaving that to the informants. Don't inform me about who informing. That's your final warning. 76 to sting like a bumblebee. He start transforming. Send your homies on the drip, but they ain't never. Ahoj, přes všechno jsem frajer. Další věc. Chtěl jsem to říct už nějakou dobu oficiálně, to říkám teďkon. Fuck off, Vinice, mrtky vyjebaný, srát na vás, chcípáci, vole. Hele, nemyslím tím všechny, jo, aby bylo jasno. Myslím tím třeba Vita a takovýhle košťata, jo? Takže jen si to řekněte mezi sebou. Buzi ran... Není to jen tak, jako hoši zase. Já jsem se s ním usmířil, když jsem měl ten božský komplex. A oni stejně dál pomlouvají, hlavně ten Vito, ten koště. To koště z bohatý rodinky, ty vole, nebo já nevím, odkud ty. Ještě mi jebe s holkou, kámo, mám bejvalou, víš co, stripterku. Kámo, vůbec. Fuck off, ty koště tam. Mám chuť na ně udělat distrack, jak jsem měl už. Předtím jsem je vždycky opomíjel, vole, oni byli hrozně ukřivděni, že my jsme ty lepší, kámo, což jsme i doteď. A to mám na hlavě, ale kámo, asi tak. Kolik prachu jste do toho dali a kam jste se dostali? Nikam, protože ten mrtky a karma je zdarma, blbečce. Tak na to jen tak upozornil ještě, pomluvání pro děvky, děvko. Jde o pomluvání, jakože ve stylu, jakože kurin čurek, tak jsem napsal teď na mrtky, vole, že to si tady říkal už 5 lidí, kámo. Co to je prostě za staračky, kámo? Čel, kdo to rozšiřuje, hlavně mě by zajímalo, kámo, kdo takhle mrtky rozšiřuje, prostě jakoby jen tak, že si to myslí, kámo. A teďko to říká, jakože fakt, jako všem, víš co, jakože to pravda,
to je prostě na blázinec, víš co. My jsme si to ujasnili, teď to není jako před 5 letma nebo 4 letma nebo kolik to je. Říkám, že jsem párátko vyfetovaný, který, do kterého strčíš a ono spadne, vole. Teďko na hůl bych tě rozkřápil jak píčo Snickers, vole. Dobrou chuť. Já začínám být fakt dobrý, Mare. Tím vinicím přiměně nedávám žádný cloud, protože to nikoho nezajímá, ten je krep. Jinak jestli chcete nakupovat kratom, tak nakupujte jedině na Kratom Expert. Jsem jakoby, dejme tomu, sponzorovaný. Do těch slavových kódů na Smile tam přišlo ne za stolek, ale řekl jsem jim, že jim udělám klidně propagační songu a za 8 pytlů 100 gramových. Což oni už poslali kluci, což jsem vůbec nečekal. Takže děkuju za důvěru a brzo čekejte track na Kratom. Mělo staračky jenom protože mi to jakoby, protože mě sponzorují bracho. To je fakt dobrý kratom, kámo, to fakt střílí. Aha, pivák Dan, hej. Ale, a víte kolik je to? 8 paklíků 100 gramovej kratomu na přepočet na peníze. To je 4000, kámo, možná víc. A za to mám dělat song, to je raketa, kámo. Jak už mám sobě, tak 25 mg Rivotrilu a 3 gramy pregobalenu a končíme, kámo. Ještě pivko do toho, samozřejmě to ti pak chutné jak smrt. Dám si cigo, jdu k mámě teďkon, tam se napapám hezky a tak. A končíme už s magořením. A jestli jsem hodně, kámo, a ty věci, co říkám, jsou realita, víš co, i kdybych byl střízlivý. Jenom střízlivý bych to prostě takhle neřekl, víš co. Ale je to realita, kámo. On the Drake, make sure he don't get away. I opt the only thing I take. In the full race, the back of his neck hit the ground to the cake. Walk up to him, see Gray stood over, put one in his face. Working with my soul, say I'm sliding with this throw away my heat.